Start. A start. V tomto okamžiku průvodní dosti dnešního odpoledne společnosti RS Reality čtvrtá kategorie na 2200 metrů odstartován Šahnuraz na Luce Nevernerem, vyrajtován z boxu a okamžitě se odpoutává od svých soupeřů. Šahnuraz na Brod, dělky předu, za ním Luis Perou, třetí, Rumpel Cipr, Campr, dále Lídy a ve střelfu za hlavě Missouri, za ním je to Limonáde, Winterstars, Best Box, ten poslední je Čmelák, za ním už pouze Wimbledon. Rychlé tempo, Janu Wernerovi se daří se ve směře Celana Petlíka roztrhat pole, teď je to dobrý 12 déle, které dělí prvního koně od posledního, poprvé v tomto dosti dotáčí do cílové roviny. Šahnuraz na Brod svými dlouhými prostornými celovými skoky na první pozici, za ním zhruba dvě až tři délky, zpět je druhý s Perou. Bariéru na třetím místě se drží Rumpel Cipr, Campr za vašeho protlesku, čtvrtá Lidia, dále je to Winterstars, bariéru také Missouri, Limonáde ve středu pole vedle Best Box, na posledních pozicích jsou aktuálně Čmelák a Wimbledon. Tak to koně zatáčí do oblouku před protího rovinou a zdá se, že pole teď mírně korigovalo svůj odstup od vedoucího koně. Šahnuraz na Brod první a už pouze o délku, za ním druhý s Perou, třetí se vyváží Lidia, dobrou pozici má podél bariéry čtvrtý Rumpel Cipr, Campr, kolem pátého místa stále Best Box, vedle něj je to Missouri, dále ještě Winterstars, vynořuje se tam také Limonáde, ta teď výrazně klesla o několik příček dozadu a na poslední pozicích jsou stále Čmelák a Wimbledon. Koně se dostávají na protiho rovinu, tempo je stále rychlé, ale na vedoucího Šahnuraz na Brod zatím nikdo neutočí. Jan Werner má potřebný klid na špici, to se možná změní v průběhu několika okamžiků, ale s Perou zatím nestíhá, zbytuje se z druhého místa, nedokáže přiblížit a už je akci vyčí. Lídia se posouvá blíže, Rumpel Cipr, Campr ztrácí poměrně dost prostoru, pátý bez box, dále Missouri dobře podél bariéry, Winterstars poměrně vzadu zatím, koně se dostávají do posledního bloku a zatím všechno podle Gusta Jana Wernera, Šahnuraz na Brod, Šahnuraz na Brod, ale už se tam na ní dotahuje Lídia. Lídia sásková, druhá šance, už pouze délku za lídrem. Na třetím místě je to Rumpel Cipr, Campr, který bude bojovat s kromě z druhé vody s Perou. Ve vnější stopě si polepšuje podle bariéry opak Missouri. Koně zatáčí do cílové roviny a stále to zatím start cíl Šahnuraz na Brod, za ním Lídia. A vyváží se teď také Rumpel Cipr, Campr, podle bariéry bude točit Missouri. Na distanci boje Šahnuraz na Brod, jestli z Lídy, ale si řekne lehký odáklad, ale Lídia se posunula na předu. Na pereského formátu je Lídy a pedál dál, protože Šahnuraz na Brodem zvenčí letí ještě vyrstá, stíle to nebude. Lídy a vyrstá, Šahnuraz na Brod. Lídy a opudelky vítězí. Winterstars jestli zadní na tabuli motoriční Šahnuraz na Brod, jestli na Rumpel Cipr, Campr, ale to pořadí. Přesíme, že to je několik okamžiků.